Ahoj děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku nadepsanou 0, plná hvězdička a začneme i hned prvním cvičením. Čím začínáme? Ano, přečteme si zadání. Tak prosím. Jednoduché. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Počítat budeme rozklady. Tak v minulých videích jsme si ukázali, že si to můžeme znázornit pomocí koleček, takže čtyři, to je jako kdyby to někdo říkal, to je taková zjednodušená tady postavička. Jeden, dva, tři, čtyři kolečka a tohle to jsou jako ručičky. V jedné ruce jsou tři, 1, dva, 3. tak to oddělím a jasně vidím kolik mám v druhé ruce. Takže 4 rozdělím na 3 a jedna. Tak, tohle je pomocí koleček, ale já bych vám ukázal, jak tenhle ten příklad můžeme znázornit pomocí dopočítadla. Takže si otevřu dopočítadlo, přepíši si tady ten příklad, 4 rozložím, nebo spíš rozklad na 3 a něco. Tak, nejdřív si ukážu, jak to můžu dělat jenom na páskách. Nemusí čtyřkový pásek, jako ty čtyři. Do jedné ruky dám 3. No a tady se budu snažit vložit takový pásek, kterým bych to zarovnal. Tak, takhle. A to je jedničkový pásek. Takže čtyři rozložím na tři a jedna. A nebo to můžu ukázat na magnetickém dopočítadle nebo dopočítadle. Matýskem nastavím 4 místo toho pásku. No a vložím do jedné ruky 3 a vidíte, co nám tam ještě chybí? A jedna. Takže čtyři rozložíme na 3 a 1. Tak. Vrátíme se a jdeme na další rozklad. Jedna rozložíme na jedna, no tak to nebudeme na ničem dělat, když mám jednu a v jedné ruce mám tak jednu, no tak v té druhé ruce nemám nic. Takže jedna rozložíme na jedna a nula, pět rozložíme na čtyři a tak vrátíme se pouze k dopočítadlu, pět rozložíme na čtyři a takže pět, vemu si pásek, a zrovna to ukážu i na dopočítadle. 5, rozložím na 4, takhle, anebo to můžu udělat tady na dopočítadle. No a teďka zarovnávám a tady zaplňuji mezeru. 5 rozložím na 4 a 1 a jasně vidím, že když mám 4, tak do 5 mi chybí ještě ta 1. Takže se vrátíme a tady přesuneme jedničku, pět rozložíme na čtyři a jedna. Poslední rozklad, tři rozložíme na nula a. No jasný, tak tohle nebudeme ukazovat, protože když v jedné ruce nemám nic, no tak v té druhé ruce musím mít všechno. Tři rozložíme na nula a tři. Tak, připomněl jsem rozklady pomocí koleček, jak si to můžete znázornit. Ještě jsme ukázali na dopočítadle, jak si to můžete ukázat. No tak, co si vyberete, to si vyberete do druhého, druhého řádku tohoto cvičení. Tak prosím, přerušte si video a za chvíli se podíváme a porovnáme si, porovnáme si svá řešení. Tak, jdeme na to. Dvě rozložíme na jedna A. Tak, uděláme tady. Dvě rozložíme na jedna. Dělám oba dva způsoby. A jedna. Tak, přetáhneme. Čtyři rozložíme na čtyři. A, no, tak to si nebudeme ukazovat, protože když mám všechno v jedné ruce, tak v té druhé ruce nemůžu mít nic. Takže 4 rozložíme na 4 a 0. 5 rozložíme na 2 a tak to už je náročnější. 5. Tak, i tady nastavím 5, rozložíme na 2. No a tady to vidím krásně, že jo. Mhm. Na 2 a 3. Tak rozložím na 2 a 3 a potom pět, rozložím na 5 a no to je něco podobného jako ta čtyřka. Všechno mám v jedné ruce, v druhé ruce nemohu mít nic. Tak řešení svítíme zeleně. Tak nejlepší, když jste tohleto zvládli úplně z hlavy, ale pokud jste si pomohli na kolečkách, nebo jste si pomohli do počítadlem a zvládli jste to, no, tak vám gratuluju taky.